učila, na co sáhla, to vyšlo. Všechno to vlastně začalo tehdy, když se přistěhovala. Dobře se učila, dobře zpívala, cvičila, prostě druhá Káča. Nemyslete si, že jí holky přijali s nadšením. Hádky byly na denním pořádku. Já nevím, kdo vás to učil. My jsme se to učili jinak. Líp, jste tady 100 let za opicema. Co se tady vytahuješ jak guma, že ti dám do nosu? Tak dej, káč, káč. Hodím se, Maro, a já jsem zvědavá, kdo za vás zítra bude hrát basket. Kdo je největší? Já. Co bude to zase dělat? To je pravda, káče, nech. Tak tohle se dělo pořád a taky začali žalovat. Ve štělku Nikola má špatně domácí úkol. Verča mi vzala sváču. Prosím, Ana se baví. Takhle to šlo až do toho osudného dne. Od té doby jsou zase jak svázané. Bez sebe nedají ani ráno. Jsou jen nějak zamlklé, jako by dospěli. Čert ví, co se jim tenkrát stalo. Ale já už mlčím. Dívejte se. Myslíš ten, co je 5 let na prodej? No, přesně tak. Kdo ho nechce koupit? Říká se, že tam musí něco svítit. Už je to hodně dávno, co tam úplně sama bydlela nějaká paní. Je to hodně záhadně zvědala. Každý se toho domu bojí, když tam si paní někdo zabil a ty tam straší. Jenže já tam byla, kecáš. Venku je to zarostlý a všude je vysoká tráva. Vevnitř si ona nebyla, ne? Byla jsem tam. Já bych se strašně bála. Byli tam pavouci? To víš, že jo. A tak krvavý flek na zemi, co tam tu paní zabili. Kefi! Pohádky pro malé děti. Ta ženská se normálně ostěhovala a káčová stahala za nos. Tak se přesvědčíme, půjdeme se tam podívat. Já se půjdu bát, tak se tam fakt krev, uteču. Káčo, to bude pro ono ta zkouška odvahy. Nech se překvapit, tak pět zkaz pro mě. Evčo, myslíš, že tam můžeme tak lézt? To víš, že ne. Jestli nás někdo nachytá, tak z toho budeme mít pět minut. Paní, to budou určitě její. To je divný, takový hezký šaty.
že si je nevzala s sebou. Protože nikdy neodešla a je tady zahrabaná ve sliby. Hele, tady je nějaká krabice, třeba jsou v ní fotky. Jenom nějaké staré noviny. Hele, tady je nějaká paní a má na sobě tyhle šaty. Ukáž! Slavná operní zpěvačka Janina Bláhová nepřišla na své poslední představení. Záhadné zmizení slavné operní zpěvačky se policii nepodařilo vyřešit. Ty šaty! Mělo se! Co se mele? Máš jiný. Myslím si, co chceš, já to viděla a jdu pryč. Jdu s tebou, pojďte všichni, je tady hrozná zima. Tak jo, ale jestli se chceš ano do naší party, vrátí se sem o půlnoci pro tu fakšovu. Klidně. Ale když už musí vrátit, jinak budu mít zahrát. Tak čo, tak je to tam vedrobný. Jestli jsem až vrátit, je konec. Kdyby jsem nešel. Třeba a taky půjdu. Převleču se za strašidlo a dám něco pro toho hrdince. Máme na to málo času, takže na shledanou zdraví.